Pět odměn štědrosti. Sdílejte se svatými v jejich potřebách. Usilujte o pohostinnost. Římanům 12. kapitola, 13. verš. Jaké jsou odměny, pokud věříme Božím slibům? Štědře dáváme a otvíráme své domovy jeden druhému a těm, kdo jsou v nouzi? Bude odstraněno nebo alespoň zmírněno utrpení svatých. To je obsahem slov z tohoto verše. Sdílejte se svatými v jejich potřebách. Nadzvedáme břemeno. Ulevujeme od stresu. Dáváme naději. A to je odměna. Ukáže se Boží sláva. Tak ať vaše světlo září před lidmi, aby uviděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci, který je v nebesích. Matoušovo evangelium, 5. kapitola, 16. verš. Štědré dávání a otevřené domy ukazují Boží slávu, dobrotu a hodnotu ve vašem životě. Bůh nám dává peníze a domov proto, aby z toho, jak s nimi nakládáme, lidé poznali, že nejsou naším Bohem. Jím je Bůh. Jen On je náš poklad. Uvolní se větší vděčnost Bohu. Péče o tuto službu totiž nejenom doplňuje to, čeho se nedostává svatým, nýbrž také oplývá mnohými díkučiněními Bohu. 2. Korinským 9, verš 12. Bůh nám dává peníze a domov nejenom proto, abychom byli vděční. Naše štědrost a pohostinnost vedou k vděčnosti Bohu i mnoho dalších lidí. Potvrzuje se naše láska k Bohu a jeho láska v nás. 1. Janova, 3. kapitola, 17. verš říká: má-li však někdo dostatek v tomto světě a vidí, že jeho bratr má nouzi a zavře před ním své srdce, jak v něm může zůstávat Boží láska? Jinými slovy, když štědře dáváme a otvíráme svůj domov, potvrzuje se Boží láska v našem životě. Jsme opravdoví, nejsme rádoby křesťané. Ukládejme si poklad v nebi. Prodejte svůj majetek a dejte almužnu. Udělejte si měšce, které nevětšejí nevyčerpatelný poklad v nebesích. Neboť kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Lukášovo evangelium, 12. kapitola, verše 33 až 34. Štědré dávání a otevřený domov jsou blízko středu života v Kristu. Důvody, proč své peněženky či šekové knížky a domovy neotvíráme tak často, jak bychom měli, vycházejí ze svázanosti strachem a zhrabivosti. Lékem je radovat se z Kristovy přítomnosti a mít jistotu v jeho zaslíbení. Filipským 4.19 říká: můj Bůh naplní všechnu vaši potřebu podle svého bohatství v slávě v Kristu Ježíši. Naší odměnou je zvýraznění Boží slávy, dobro druhých a radost ze společné lásky ke Kristu na věky. Proto vás vybízím, sdílejte se svatými v jejich potřebách. Usilujte o pohostinnost.